Muž se procházel po kalifornské pláži a narazil na starou lampu. Zvedl ji, podrbal a vyskočil z ní džin. Džin řekl: Dobrá, vysvobodil jste mě z lampy. Děkuji, pane, ale dostanete jen jedno přání, protože tento měsíc je to už po čtvrté a já už mám těch přání trochu dost. Takže na 3 můžete zapomenout. Muž seděl, chvíli přemýšlel a řekl: Vždycky jsem chtěl jet na Havaj, ale bojím se létat a mám velkou mořskou nemoc. Mohl byste mi postavit most na Havaj, abych se tam mohl podívat? Džin se zasmál a řekl: To je nemožné. Přemýšlej o tom, jak by to bylo logisticky náročné, jak by se podpěry vůbec dostaly na dno Pacifiku. Vezměte si kolik betonu, kolik oceli. Ne, mysli na jiné přání. Muž řekl: Dobře, a snažil se vymyslet opravdu dobré přání. Nakonec řekl: Byl jsem 4krát ženatý a 4krát rozvedený. Moje ženy vždycky říkali, že je mi to jedno a že jsem necitlivý. Takže bych si přál, abych rozuměl ženám, abych věděl, jak se uvnitř cítí a co si myslí, když mi dávají najevo mlčení, abych věděl, proč pláčou, vědět, co opravdu chtějí, když nic neříkají, vědět, jak je udělat skutečně šťastnými. Pak se džin na chvíli zamyslel a odpověděl: Chceš ten most? 2 pruhy nebo 4?